5, 4, 3, 2, 1, fire. Thank you.
from Bay. Bude mít radost, co? Platí se něco? Ne, ale žádný bordel. Teď ji vidím, ty vole, běží po poli, ty vole. A tak, ty vole, si říkám, seru na to, ty vole. Běžím jak svině, ty vole. Skřoví, ty vole, všechno bylo, ty vole. Opravdu, vole, to bylo fakt hustý, ty vole. Tak ji čapnu, ty vole. Co to bude? Jenom vodu. Balivem nebo vařená? Obyčejná stačí. Ty vole, a prostě jí tam má těch... To se brání, ale... Zdar mladej, tady mám tu tvojí objednávku. Jako ty vole. Vždycky musíme jít, že? Ty vole, no, jako ty vole. No. Říkám fakt ne. Podívejte se, je pohledná, zdravá. Stan máte na celou noc, standardní cena. A když tak ještě něco uvaří, když bude něco. Třeba ta konzerva. Za munici mi fakt nestojí. Ne, nevím, odkud jste, ale moc lidí od vás asi nechodí. Ta cena je úplně normální. Munice. A no, tak to jí chceš urazit za tyhle to, prosím tě. Uvolám se, že to není tvoje obvyklá strava. Ty si tohle není jenom první chod, tak pak následuješ ty. Ty vždycky ráda lidi, co? A jak jinak žiješ? Znáš to. Bylo líp. Jak teda rozhodně bylo? Citlivko. Vzpomínáš tenkrát? Před válkou? Přeci jsem se nepomátla. Všechno bylo takový bezstarostný. Nemusel jsem se staral o to, jestli mě někdo zabije kvůli jídlu. Nebo jestli se sám stanu jídlem. Užili jsme si tenkrát spoustu legrace. Jo, to teda rozhodně užili. Konečně se zhubnul. To má být poklona? Nebo zklamání? Se nedělej. Nemůžu se moc zdržovat. Jdu
dobře se vyspí. Jak se daří? Tak fajn, poslyš, znám místo, kde je hromada balené stravy, jen pár hodin odsud. Můžeš mi pomoct a vzít si 20%. A proč s tím jdeš zrovna za mnou? Menší zlo, z těch řezníků mám docela psí kůži. A kolik toho je? Pro nás dva. Tak akorát. 30%. Kilibo. Tak co bude s tou kanibalkou? Zítra ji pověsíme. Dobrá poprava potěší. A když dá Bůh, tak budou tři. Ty asi nejsi zrovna blízko domova, že? Od domova? Nekomplikuj to. No, dá se to tak říct. Tak to jsme na tom stejně. Já jsem byl před válkou... Snad si nemyslíš, že mě to bude zajímat. Copak? Nerad trávíš čas do řeholstní konverzací? Je mě vytáčí, jak by každej pořád žvanil o tom, co bylo před válkou. No ká, klid. Hele, situace jaká je?
Když někdo neumí žít přítomnosti, nemusí žít vůbec. Hlavně, že ty to činím dostatečně. Takže za co tu vlastně jste? Neopatrnost. Klasika. Takže vás taky oběsí? Oběsí? Pravděpodobně. A ty jsi místní? To se nedá říct, spíš tak cestuju po okolí. Ale to není nejbezpečnější biznis. No to mi povídej. Jsem si říkal, že to jestli nebudeš jenom za ukradenou slepici. No to nejsem. Moc námahy a nic z toho. To zní jako moje živobytí. Možná bych se o tebe vzít kariérní kurz. By se dalo zvážit. Poslyšte, nerad už konverzaci, která díky poutu naštěstí nepovede k sexu, ale nepadlo tady náhodou právě, že se nás chystají obvěsit. A tebe snad napadá, co máme dělat? No, jasně, že ne. Tak co vyšiluješ? Co bych nevyšiloval? Ty vole, neříkal jsi nic o žití v přítomnosti? Tady ty přítomnosti mě chtějí zabít. To ani nevíme jistě. Ale je to velice pravděpodobné. Děláte si za mě prdel? Ježíš, nebuď takovej citlivka. Jak jsi to myslela s tím, že to je velice pravděpodobné? No to znamená, že nás ráno vyvedou a oběsí, jako to dělají se všema cizincema, který tady skončí přes noc. Tak to jsme ale v pořádném průsedu. No halo, děkuji.